Ahoj děti, nacházíme se na straně, která je nadepsaná pět prázdná hvězdička, no a pokračujeme čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. No, trošku obtížnější, tak společně. Prohlížej a napiš číslo 1, 2, 3, 4. Co budeme prohlížet? Tady ty obrázky, kde jsou čísla, ale jsou tak různě nakloněná přes sebe a musíme se pořádně podívat, která čísla tam vidíme. Vidíme tam červené a modré číslo. Takže do červeného rámečku napíšeme to číslo, které je červeně napsané. Takže to je čtyřka. Číslo čtyři. A modře do modrého rámečku číslo 3. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Zkuste to dodělat. Na chvíli si přerušte video. Tak, pozorně jste prohlíželi. Tak, co je tady červeně? Do červeného rámečku píší dvojku. Tak, vidíte ji tam správně. A do modrého, tam jste viděli. Číslo 3, tak a teďka červeně tady. Čtyřka, číslo 4 a jednička číslo 1. Tak, že by jsme se zmýlili, já si myslím, že ne. Pro jistotu, takhle by to vypadalo úplně ideálně. No ale my to máme tak, jak jsme to dokázali. Hlavně, že jste ta čísla objevili, že jste je viděli. To mohlo být pro někoho náročné.